Opakování bod, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Správnou možnost označte křížkem. Jdeme na to, přečteme si první výrok. Ačko. Body obvykle vyznačujeme tečkou, tak to je hloupost, to ne. Jestli tak body vyznačujeme křížkem, který popisujeme velkými tiskacími písmeny. Takže žádná tečka. Ne. Druhý výrok. Body jsou různě velké. Tak to bych taky nesouhlasil. Bod tady ten prostředek nemůže být různě velký. Ano, může být různě velké písmeno, kterým to popisuj, ale bod ne, nesouhlasím. Body obvykle vyznačujeme křížkem. Ano, to jsem tady nahoře udělal. Je to tak. Jsem pro ano. Zkusím řešení. Všechno zelené, skvělý. Takže jsem si připomněl, jak se vyznačují body.